Já vás všechny zdravím a vítám opět u nového videa. Tentokrát tady mám už nějakou dobu, už možná měsíc, ještě možná díl mi tady leží uh, nový gely na malování a razítkování od Mojry. Je to takový jejich ikonický produkt, bych řekla. Vedle jejich polygelů bych řekla, že tohle je takový nejvíc jako uh, jejich, co je od nich nejvíc známý. Tak se to dneska vyzkoušíme. Koupila jsem si čtyři barvy, takže jsem si připravila čtyři typy, na který budu zdobit. Beru si paletku, beru si štětec od Nechtománie Master, což je jeden z nejnovějších, možná úplně nejnovější vlastně štětec. Tenoučkej detailer, centiákový chlup má, centimetr dlouhý. A na to zdobení, který já tady dneska budu s tím malovat a zkoušet vlastně těma stamping and painting gelama od Moiry, tak na to je právě úplně perfektní, protože já tady budu zkoušet takový ty krucánky, venzely nebo nebo možná tak nějak se to jmenuje. A já mám tyhle ty ornamenty poslední dobou docela ráda, takže jsem si říkala, že na to bude úplně ideální vyzkoušet právě tyhle ty gelíky. Já mám teda na tom typu dvě vrstvy barvičky a mám tam matný top coat, protože mě osobně se na matný top maluje úplně nejlíp, i než líp než jakoby na lesklý top coat, i než na setřený výpotek, takže dávám rovnou matnej top coat vždycky a na ten maluju a protože tyhle ty gely nemají žádný výpotek, tak přesto už žádný top coat potom přijít nemusí, ale to je všechno, k tomu se ještě všemu dostaneme. Já jsem tady začala malovat takový nějaký krucánky, já jsem k tomu samozřejmě měla inspiraci v telefonu otevřenou vedle ale nemůžu říct, že bych se tím nějak řídila, nakonec jsem tvořila tak, jak zrovna se mi chtělo, spíš jen jsem si tak nějak jako dostala do hlavy tu inspiraci a pak už jsem tvořila podle sebe. Každopádně u tohohle toho zdobení nebo respektive celkově u zdobení tenkýma má je strašně moc důležitý mít štětec dobře obalený v barvě. Můžete vidět na té mojí paletce, že já mám vlastně tu barvičku větší množství jakoby na jedné straně a vedle mám ještě takovou jakoby tenčí čárku a v té ten štětec vždycky jakoby dlouhýma tahama obalím, abych neměla na špičce takovou tu kapičku. I když je pravda, že zrovna u tohohle zdobení u těch venzelů je někdy žádoucí tu kapku na tom štětci, na špičce toho štětce mít, aby to tam právě vytvořilo takový ten uh, efekt nahoře, ten rozplácnutý. Takhle teda vypadalo zdobení s černou barvou a s tou se mi dělalo naprosto dokonale. Nemám k ní absolutně co vytknout. Já budu v tomhle videu teda i razítkovat, to vám ještě taky ukážu, ale na to kreslení na to malování tím letím tenkým štětcem, to bylo naprosto perfektní. Přesouváme se k barvě zelený, já jsem si vybrala tmavší zelenou barvičku, protože poslední dobou docela i zkouším malovat různé kytičky a tak a chtěla jsem i mít kvalitní malovací gel zelený, kdybych náhodou se třeba pokoušela o one stroke, tam se hlavně malují jakoby kytičky a ty kytičky mají nějaký lístky a na ty lístky je potřeba zelená, tak proto jsem si ji koupila, ale určitě ji využiju i na něco dalšího. Ale teda musím jako říct úplně upřímně, že tou zelenou se mi až tak dobře nemalovalo. Měla jsem pocit, že ten štětec ji nemohl vůbec jako nabrat tak, jak tu černou. Nevím vůbec, čím to bylo, nešlo mi to za boha prostě nabrat tak dobře a nanášet tak dobře na ten typ. To ono to tady možná asi nebude úplně vidět, ale často mi to i vynechávalo. Musela jsem třeba některou tu linku obtahovat ještě znovu, že to nedělalo takovou pěknou souvislou čáru jako ta černá. Samozřejmě to může být rukama, může to být moje chyba, ale Zrovna tahle zelená osobně na tyhle ty malůvky, na ty tenký linie, se mi až tak neosvědčila. Samozřejmě ten výsledek se mi zdá docela pěkný sní, nestydím se za ní, určitě určitě bych si to i někde tady vystavila na svoji nástěnku, ale ne, nepracovala jsem s tím, když to jako porovnám s tou černou, jak se mi s tím nepracovalo až tak dobře. Přesouvám se k růžové barvě a strašně mě překvapilo, že je to neonka. Ono to tady možná tak nevynikne, protože fotáky obecně kamery ty neony moc nepobírají. Ale je to teda neonová růžová barvička. Když jsem si ji vybírala na e-shopu, tak mi přišlo, že je spíš taková, nebo tam na fotkách mi přišla taková prostě klasická nějaká růžová. A nečekala jsem, že bude neonová. Nicméně vůbec mi to nevadí, protože je to prostě pořád krásná růžová barvička. A u té teda musím říct, že s tou se mi malovalo úplně taky jako v pohodě. Krásně, dobře. Neměla jsem nejmenší problém, že by mi to někde vynechávalo, nebo že by se mi zdála málo pigmentovaná. Naopak, úplně jako peckovní. A malovalo se mi s ní skoro tak dobře jako s tou černou. Ta černá zatím prostě vede. Ale tou růžou se mi malovalo taky úplně dobře. No a poslední barvička je fialová vzala jsem si takovouhle fialou, která bych řekla, já jsem to teda neporovnávala úplně, ale řekla bych, že je to úplně stejná barvička jako barva Naomi z Nechtománie, akorát, že teda Naomi je mnohem méně pigmentovaná než tahle barva tyhle ty venzely nebo tyhle ty. Jestli to říkám blbě, ježíš tak to bude úplně trapné, protože už jsem to říkala v tomhle videu několikrát, ale uh, tyhle ty krucánky bych s tou Naomi určitě neudělala, takže jsem ráda, že tuhle tu barvičku taky mám. No a s tou jsem je malovalo celkem dobře. Přišlo mi, že teda byla maličko hřičší než ostatní barvy. Byla ale krásně pigmentovaná, takže vůbec jako nemůžu říct nic proti. Malovalo se mi s ní krásně, štětec mi ji dobře nabíral, akorát jak se mi zdála trochu říká, tak se mi ji nabíralo na štětec trošku víc, což můžete vidět i podle té čáry, že je taková silnější, než byla ta s tou zelenou barvičkou, ale nestižuju si. Malůvky teda máme hotový. Já jsem vždycky celý ten obrazec namalovala na jednu a pak, až jsem to dala vytvrdit, na reálných nechtech bych si to asi možná průběžně vytvrzovala, abych to někde nepokandila. A, nebo když by jo, tak abych to mohla setřít, ale tady jsem to tak nějak jako neřešila. Nemají teda výpotek, takže nahoru už žádný topkou nedávám, ale mohl by se do toho třeba zaleštit nějaký pigment a nahoru dát topkou, to by taky mohlo být zajímavý, ale to si zkusíme někdy zase třeba příště. Takže malování s těma gelama úplně super a zkusíme si teda i ta razítka. Já jsem si připravila tři různé destičky, budu chtít zkoušet takový ten celo design, přes celý ten nehet a jako první budu zkoušet tu zelenou barvičku. Trošku jsem si dala na tu destičku, setřu stěrkou, hodně na to tlačím, protože na rozdíl od razítkovacích laků na ty gely je potřeba tlačit na ty destičce, na razítko už potom ne, ale jak můžete vidět, tak mě se nic moc jako nevobtisklo na poprvý a vlastně... Ani na podruhý, protože um, Nakonec jsem teda zjistila, že to bylo tím letím razítkem, protože je nový a na razítkovací laky funguje skvěle, ale nakonec se mi podařilo právě tu zelenou přenejst na nechtík druhým razítkem, který mám už díl a používám ho už díl. A nakonec teda to vyšlo. No ale tu zelenou už jsem pak znova nanatáčela, protože už jsem na ní neměla tak trošku nervy a přišlo mi i trochu méně pigmentovaná. Za to tady ta černá, kterou používám tady, už s tím razítkem, který už mám roky a používám ho dlouho, tak tam se mi to obtisklo hned na poprvý úplně nádherně. I do těch drážek v té mi to sedlo úplně krásně, je úplně perfektně pigmentovaná a jak jsem říkala, no já s tou zelenou měla prostě maličko problém, protože i při tom malování, i při tom razítkování mi nedělala úplně tak hezký výsledky jako uh, ostatní barvy. Černá teda narazítka naprosto perfektní, stejně jako na to malování. Vrhnem se na tu růžovou, neonovou, já jsem si vybrala takový, jako kdyby palmový listy možná a zase je to design na celý ten nechtík. Zase tlačím na tu stěrku, aby mi toho v těch drážkách zůstalo co nejméně a ono to stačí. U těch laků se to nedělá, protože kdyby tam zůstalo strašně málo v těch drážkách, tak to hned vyschne a nepřinese to na to razítko už. Ale u těch gelů, když tam zůstane úplně minimum, tak je to lepší. Je určitě líp uh, míň ty barvičky uh, v těch drážkách u gelů a růžová opět úplně v pohodě. Krásně se mi s ní malovalo, krásně se mi s ní razítkovalo, takže paráda. No a poslední barvička je fialová. Já jsem si vybrala kravičkový design, protože tahle fialová ve mně nějakým způsobem evokuje milku, což je i pochopitelný, protože je to asi totožná barvička a zase úplně perfektní. Krásně se mi nabrala na razítko, nádherně se mi přenesla na ten typ, takže jenom vytvrdit. Není potřeba žádný top coat a nic a je to zase hotový. I tady by šel zaleštit nějaký pigment a tak, ale to jsem nechtěla do tohohle toho videa už mícha tady jsem to chtěla čistě vyzkoušet tyhle ty gely Uznávám, že ten zelený a černý otisk tady není nic moc. Pravděpodobně jsem málo tlačila na tu stěrku na té destičce, takže jsou tam vidět i takový čáry. No a když to teda vám zhodnotit, tak za 215 korun máte 7 gramů barevného gelu. Je to jedna barva, je to celkem dost peněz, když si vezmete, že na Ali jedna barva stojí kolem 30-40 korun. Ale co já mám zkušenost, tak třeba tu černou jsem brala, protože z Ali od Born Pretty nebo od Rosalind, teďko nevím, která je to značka, tak mi přišla na prd, byla jako a vodnatá a tak. Já jsem chtěla zkusit kvalitní gely tady od nás. A za sebe je můžu doporučit, pokud nechcete objednávat na Ali, ale někde tady, tak tyhle ty jsou za mě fakt jako super. A jako jo, byla to trošku větší investice na to, že je to jenom zdobení, který zase tak často nedělám, ale Nelituhu toho nijak. Jsem ráda, že jsem tenhle, ten ikonický produkt od Mojry vyzkoušela. Ode mě je to v tomhle videu tentokrát úplně všechno. Budu se těšit na vaší odezvu v komentářích, jestli náhodou třeba taky tyhle gely používáte, nebo co máte třeba na malování a razítkování nejradši vy. Tak jo, mějte se krásně a těším se zase u dalšího videa. Ahoj!